Hele, půjdem na non velko, udělej si novej char a budeme si repit na nových charech. Tady to máš. Na fresh charech, co ty na to? Jako je tam 300 lidí, to bude úlet, jí učit na serveru, kde je 300 lidí. Doslova, kdybys to hrál, když Nick vytváří postavu, kamo, tak ty si stihneš zařídit žilcékáčko, než ona vytvoří postavu, kamo. Kamo, doslova by si stihl žilcékáčko zařídit. Dědy, nechceš být moje prasátko z Angry Birds? Jo. Že by ti pleskl parem, teda. Tak. Ty jsi to posral. Neposral. Tak jsi raz na tom, na letišti? Dědy dítě, kamo, ne. Ne. To by byla bouračka. To by byla hrozná bouračka. No to by bylo hrozně dobrý vlastně. Na to Nejky není psychicky připravená podle mě ještě. No, ne no. Dobrý, tak já budu na letiště, jo? Když jak vysílačka klasika 426 server asi pořídíš. Ale potřebuji vytvořit char. Tak si vytvoř. No tak počkej vole, chvíli vole, načítá se mi to. Já nevím, jestli mám slot, kámo. Ty to mají za char, kámo, takový kuličník, vole. To je dobrý, ne? Jo, líkni to, kolik jsem ti poslal, jasně, Máro, v pohodě. To nesmím. Hej, chat, to bylo bugnutý to číslo, podle mě. No já ho mrdnu, kámo, toho člověka. To bylo bugnutý chat. Jo, ty bitcoiny jsem měl, kdyby mi týkom posílal 1500, že jo, já jsem si je koupil. A jenom jsem to potřeboval za okruhy na 18 000 jsem mu psal právě. Vymysli mi jméno. Kama, já se jmenuju... Já se nebudu jmenovat. Barney Watson. Cože, vole? Barney Watson. ChatGPT. Je mi admin povinen dát klip, když ho chce. Funguje to tak, že když jdeš do čekárny, tak ty jsi povinen dát klip v případě. Že rozporuje s tím, co ti říká admin, ale admin nemá nutnost ti ten klip dát. Mhm, velice správně. Casey Cooper je dobrý jméno pro Diddyho. No nevím. Casey Cooper? Dobře, beru ho. Kamo, to bude zas bůračka tedy o chary jako kude, už to vem teď, kámo. Casey Cooper. Ne, kamo, já mám fakt dobrý chary, kámo, fakt. Kamo, já jsem neviděl jediný tvůj dobrý char, ani jeden. Kámo, všechny chary jsou úplně výborný, kámo, třeba. Kamo, ani jeden tvůj char není výborný, ani jeden tvůj char bych nespecifikoval jako výborný. Kamo, teď jsem si vytvořil postavu, jo, dej mi 3 minuty a mám ho založený ten char. No právě, vole. Jediný pes je dobrý, no jo, protože tam nemusel nic dělat, že jo. A se jim mu chybí ocas a vypadá jako kočka, vole. Kamo, ty hrozně jo, aha, já tě mám na 200%, tak já jsem si říkal, proč mi odjebáváš uši. Hej, kámo, dobrý, vole, nebojí mě to. 7261, kamo, to je můj pin? Aha. Píšu si. Kamo, tak to je mrda třeba. Hej, co se tady stalo, chat? Co se stalo? Kamo, tady někdo položil ten skurvený hrací stolek. A kromě toho, že při točení kola mi to buglo do toho stolku, tak jsem ještě dosáhl nic, p***o. Já, to potřeba ještě reloadnout. To je v pohodě. Přižuj si, kolik jsi dosáhl bitcoinu za tvý peníze, ani jednou, vole, ani moc? Korunu. Kamo, vlastně ty bitcoinema platíš svůj, ty jako marketák platíš bitcoinema toho, vole. Ty bitcoinema platíš vlastně propagaci serveru. Takže to můžu ukazovat na streamu. Hej, kamo, ještě jednou si něco zakecáš, vole, a fakt ti dám čelo. Nech toho, vole. Hlavně, že když mi Mike givnul 80 tisíc, tak ty jsi neřekl ani slovo, vole. Ale když mi givneš 18 tisíc, teda 1200, tak to je problém, ne? Ne, oprava. Squeezer se přepsal a místo 18 nebo místo 8 tisíc to dávalo 80 tisíc, protože on se rád připisuje o nuly. Teď třeba, nedávno, napsal do toho, do gidlogu, že zlevnil jsem kleště a místo 80 tisíc to stalo 800 tisíc, jo, takže je moc nezlevnil. To moc nezlevnil, no. No prostě jako Squeezer je šikovný kluk a rád se připisuje o nuly, jo, takže prostě my jsme všem ty bitcoiny vzali. A když to nikdo nenahlásil, tak jsme ho potrestali. A jediného u tebe jsme ty bitcoiny nechali, takže to není tak, že jsme ti je dali, ale ty jsi je dostal omylem, vole. Ne, já jsem je dostal na schvál. Stejně ti píčo by drželi měsíc, vole, už se žádný neměl. Vydrželi 3 dny, ty debile. My jsme tady 2 hodiny byli na kole, na tom, na kojích, vole. Doufám, že se takto upisuje u faktur. To je trůno. Mohl by mi místo 80 poslat 800 tisíc, že? Squeezer? Kamo, já chci nějaký pěkný Mercedes, když už mám ty bitcoiny, voleče, to já chci nějaký pěkný Mercedes. Já mám pošlu 18 tisíc, on za chvíli bude mít zase kamo nic a bude mi psát kamo, jsem to je kamo, to je jak se šejkem, kamo, s hubičkama, kamo, každou hodinu, vole. Moc pěkný Mercedes. Drž píču. Hel, celáčko už ale pěkný, tím už můžeme jezdit. Celá 45 MG. Tím už bych jezdil, to už si nechci, tebe dám do piče. Dám na tebe ještě náboje, vole, by tě nemohl v životě vytáhnout, ty skurvená, vole.
vlačko. Náboje můžeš, jsem na to tady všipnější. Fakt? Jo. Hlavně, že když jsem měl jedno jointa, tak jsem musel přes celý město, pičo. No, protože oni tam jsou drogy v tom. A cokoliv, co má před názvem jakoby Vapon, že jo. Mm-hmm. Ale náboje tam podle mě nejsou. Dobrý rodinný auto zelený, to se koupí rolo, kámo. Kámo, Boris přišel, pičo, pišelka. Dobrý ramene tam bude dělat, ne, ponožka. Na tomhle chodu ještě nemáš helikoptéru, to je pravda. Ale tady dělat piloťák fakt nehodlám. Jo, to je pěkně útočet. A ty helikoptéry jsou moc dobrý, no. Jenom ty policejní, ty ostatní jsou pomalý jako kot. Děkuji, jo, no. Dnesky no je... líbí, že to napojíš a nějaký admin tě napíše sem tu, vole. To je tak oni počítají s tím, že píšelky poletí, hlavně, že tady 300 lidí, kámo. Co tady kurva dělá přes 300 lidí, vole? Nevím, hrajou. Tak, Casey Cooper, duo toho, už je fit. Já už jedu na letiště pomalečku, Nicky už by mohla být ready. Jo, dej ještě tak půl hodiny a bude to mít. V pohodě, 6 hodin dělat char na non-velku, to je fakt úlad jako. Tak, teď mám bradu kámo jak Mára. Tak. Kámo, budu černý jak bota, kámo, jo jo. Vole, tu snavil, on letěl 3 kila, no tady jsme zkoušeli na devserveru, jak letěl jak 108, no. Jako já jsem tenhle char měl docela dlouho, jsem udělal, jako normálně to dělám kratší dobu. Dave, co ty, ty už tady nebudeš herpit na pohodáři. Jaký Dave? Davík. Dostal CKčko na toho mafii, že jo, celou. Nebyl on. Mhm. Že bude týden nerpil a najednou měli CKčko na postavách, tak já nevím, jak to tam bylo. No, jak ne. Tak, mám to, to jí, Máro, jeden smích a... Dobré, já si mutuju remíce, jo? Počkej, mám špatný ruce. Stejně si mutuju remíce. Dobré. Nezdrav, píčo. Jste připraveni vidět Nicky? Kamu, to nemá Diddy takovou postavu, ne? Ty kokot! Co to je, píčo? Co to je, vole? Pokundy. Ale Nicky už má docela v pohodě posledu, koukejte na ní. Už vypadá jak ženská, vole, trochu. Jau, kurva, ženská blásivá do prdele! Jau. Pojď s náma. Nazar. Jdem. Připravil jsem ti brabusa. Kurva, ty přidej, pičo, gargamele, vole. Dobré. Dobrý, pojď sem. Au. Přesně to možný mláti, tam nejsou ani dveře. To jsou ty podpatky jebnutý, no já to vidím, vole. Tímhle jedem. Ne, ty řídím. Já řídím. Já, kurva! Já řídím! Já řídím, pusť tam! Ne, tu prdele! To je moje auto, kurva! No, ty nemáš ani řidičák, ty debile! No však já se udělám cestou, nasedat. Ne, ani hovno, vole, já řídím, mám řidičák, co když zase fízlové, dělej, vole. No nezastaví, já jsem nejlepší. Vylez, okamžitě. Sedni si do zadu, vylez! Sedni si vylez, do zadu. Kam! Ty pičo, mám vylez, vole. Vylez! Tak já lezu, vole. Kurva! Tak už jedem. Sedej, jo, už jedem, to je debil Gargamel, skurvený, jak se jmenuje ženská bláznivá vůbec? Neví. Jak se jmenuješ? Ellison, vole. Říkáš, vole. Tobě. Kurva, funguje trochu na úrovni. Dobrý. Já jsem Barney a to je Casey tam vzadu. Já jsem ten chytrej, on je ten hezkej. Teda co? Jo. Zapomenu jména stejně. Ty se napiš do telefonu, ne? Casey, chci si udělat řidičák. Vůbec si udělat ty řidičák asi, ne? Já neumím s telefonem. Jak neumím s telefonem, vole? Jsi žila kurva v jeskyně, nebo co, vole? Neumím s telefonem. Hey. Tak. Já tu holku zabiju. Co? Já tu holku zabiju. No. Já tu holku zabiju, já jdu zavolat na Discord, jo? Ano. Nikito, ty opice jebnutá. Co? Víš, co je pravidlo mixing? Ty nejseš ve hře, ty jsi v realitě, když to hraješ. Jak jako ve hře neumíš telefonem, vole? Ach jo. To bude bouračka, hochu. Nebylo to tak hrozný zase, Máro, jako. Jo, nebylo ale... To, ne, to jakoby poprvý, co nebylo to tak chceš. Hrozný. Jo, ale nesmíš říkat slovo ve hře, když jsi v realitě, jo. Jakoby. No já tady budu, já vždycky, když vám napíšu do OOC chatu, tak přijďte semka na Discord, OK? Dobře. Tak pokračujem. To bude bouračka, čete, to bude bou... Já se budu muset zajít propívat. Jedeme na to autoškolu. Jedeme na to autoškolu, no. Uděláte si svou autoškolu. Tam. Jo, trefem. A je. No ty blondýna bude dělat autoškolu, to bude jaký bůračka. A co s tím telefonem, ty jsi nikdy neměl v ruce telefon? No ne, já nevím co je to telefon ani. No oni tady dávají takový jako welcome gifty, když přiletíš do města, tak si mě otevří telefon a nastav si ho, že jo, logicky. To se jmenuje držobný gift. Přesně. Tak a pusťte mě na ně.
Nejseš třeba vy sobě dovidět si do tu školu? Nastavuju si telefon. Ty vole. Dobrého. Tak pojď. Já ti budu radit s otázkama, protože vidím, že jsi blondý, na to bude těžký. To byla náhoda. Tak, tady už je fasu, uděláš testy. Dobré. Dobré. No. No? Tak jo. Čti mi otázky, já ti budu říkat odpovědi. Ve výhledu z motorového vozidla vidíte děti, které si hrají na chodníku. Jak se zachováte? Přizpůsobíš v řízení v ohledu na to, že děcko může běhnout do vozovky. Přidám plyn a zapnu stěrače. To je bůračka tohle spektit. Edet, hraj to poprvé, OK? Máš? Jo. Zraněný si po dopravní nehodě stěžuje na bolest břicha a pocit žízně. Nedáváš mu žádný nápoje. Pojištění odpovědnosti z provozu. Nevím, mě tam klikni. Každou osobu. Vypadám se, že platím pojištění nějaký do píči. V tunelu došlo k poruše motorového vozidla. Nesmíš kouřit ani rozdělávat oheň. Já to mrdám už. Prošel jsem. Co ženská, jak to dá? Dobře, když ji radím, že? Poranění motorkáře, který je v bezvědomí a nedýchá. Helmu jsou na dvou lidé. Jaha. No, jo? Dvou lidech. To jsou helmu, ne? No, to nejdelší. To nejdelší, no. Co to robíš, vole, mám tam vlítnout. Hrozí trestný postih, pokud neposkytne první pomoc. Což je divný, protože v Kalifornii hrozí, no, ale to je jedno. Já přijde, že to jsou jaký spíš evropské otázky, tyhle. Prošel jsi, je to hotové. Výborně, tak tamhle u bankomatu si vybere prachy a tomhle týpkovi řekni, že chceš ještě praktickou zkoušku na auto. Myslím, 3 litry to stojí. Nebo máš u sebe 3 litry, mrkni do kapsy. Ty píčo, konečně. Na kolik pokusů, šéfe, to bylo? 30 tisíc, prdele. Tak vy se tupe jako kopřeba, ne? Píčo, tak vy se tupe jako kopřeba. Ty vole, ta blondýna to dala na první dobrou. O tyhle mluvím v těch brejlích, jak na mě čumíte divně. No, konečně. Tak to bude dobrý. Jo, 60 tisíc na účtě, no, tak už jenom 30. Vybrala jsi ty prachy? Jo. No, tak teď mu řekni, že jsi praktickou a budeš ho poslouchat. A jestli k tobě synu radši do auta. Píči, kurva, ještě nakladák, vole, dneska. Jo, takhle. Budu vám se nakladák, ne? To jsi na naftu, ne na papíry, ne? Že tak čumné, vole, co v tom musím vozit. Ej, pivo, vole. Jo, takhle, tak to asi nechám, že? No, nej si, vole. Díky za charitativní dar. Pora, kurva. Mám tady idečka, nebo ne? Nemám. Už mu řekneš o tu praktickou zkoušku, nebo tady budem týden. Jo, dobrý. Jo, tak vy se bouračka, hoši, ale. Co to je? No tak si asi vystup z auta, no. Ach jo. Ježiš. To mám jít jako znovu za tím týpkem, jo. No ty vole, tohle se mi v životě nestalo, ale asi bych šel znovu za ním, no. Víči slečno, sorry, já nechtěl, vole. Vám mi znovu veme prachy, nebo už ne? No asi, že ti vezme prachy, za každou praktickou. Ty jsi ho vysypala tady ještě, aby si nevzal prachy. Buď ráda, že mu budeš platit ještě zdravotní péči do píči. Já jsem nic neudělala. Halo, peníze v háji. A počkej, než odjede s tím nákladňákem jebnutým. Jo, hele. Casey, Ellie jsem dělala autoškolu, takhle dopadla. No už tam není to auto, už ho odtáhli. Ne, já za to nemůžu. Ach, jo, ženský za volantem. No, ty si vyber další 3 litry. Nebo já ti dám 3 litry, vole, já jsem bohatý. Jo, tak dík. A. Hej, dostal jsem Heinekena. Jo. No. Dáš? Mám jenom jedno. Co rozděl? Ne, rozdělím. Počkej, jdem si k ní sednout, pojď. Mě se tam asi nechce. No tak mě vyhoď odsaď. A sedni si, jo, tak já. Mám prej chvilku počkat. Jak máš chvilku počkat? Nevím, když chci dát klíče do zapalování, tak mi to napíše, že... Ne, tak kde ti to jako píše, vole, tady není nic na ty polubovce napsaný, tam hej. Tam vpravo. Jo, aha, ježišmarja, počkej. Píše ti to něco? Motor, chvíli, počkej. Ty pojď za mnou, vole. No, tak tam vlož ty klíčka, jdem. No, teď se vytáhla, gratuluju. To teď chvíli, počkej, pak je vlož zpátky. Aha, dobré. A teď se rozjeď. No, a jdem. Rovně, rovně! Máš to v GPS, kam máš, kam jdeš? Však jedu, v klidu. Maximálně 30, jeď, jo? Maximálně 30, jak ti vyhodí. Pomaličku, v klidu, nespěchej na ten plyn. Jo, však jo, pohoda. A pojedeš podle GPSky, jo? Já tu GPSku nevidím, takže musíš jet podle sebe. No, jeď? Musíš ten plyn lektat. No, já se snažím. Ty vole, my umřem.
Víš, to je hrozná nuda. To já bych jela rychleji, což jo. No to je, aby tě naučila, aby si rychleji nejezdila, že jo? Jak dlouho to bude trvat? No já nevím, jakou to máš trasu. Tady zase na červený. Ale až před tím semaforem, ne? No, ale já, mě to, já to mám nějaké bugle. Cože? No tak jeď po těch. Na GPS si máš jaký žlutý kroužky, který musíš projet vždycky. No já to vidím, ale ta mapa, však... Ta GPSka myslíš, ne? Co máš bugnutý? A neříkej slovo bugnutý ve hře, ani co ti to píše. Niky? No prostě ta mapa mě se nenačítá, já tady vidím jenom... Tak mi to sdílni. Šedý to. Tak mi to sdílni. No, sdílnu, vydrž. On zmizel, Didi. Bude tady furt. Koukej. To je hrozně divný. Jo, to máš pěkně na hovno, no. Nemáš to jako načtený, tak jeď, on si ti to fixne za chvíli. Okej. Jeď, no mé, po tý GPS, jak máš jet, koukej na tu minimapku. Pokusím se. Okej, tak jedu. A neříkej věci, jako bugy. Aha, nejedu. Jo, však já se, pak mi to došlo, ne? Ale to ti musí dojít předtím, vole. Kamo, na spektu já ti říkám, že na spektu bej každý admin, tečkom, vole, a dělá si z toho prdel, vole. Jedi v ostudu. Ale je nejlepší. Kamo, a oni si dělají prdel z ní, ale to počkej, jakou prdel se budou dělat sem je, vole, teprv. Ty, fíč, co to bude, vole. Tak mu tu se. Netrub. Jako trubíš. Ty červený jsem strašně dlouhý. Já bych měl taky něco dlouhýho pro tebe. Co? Nic. Já si zdeníky si myslím, že umřem tady v tom autě, ještě dneska. Neumřem. Umřem. Klidu. Jo, vede to tu Rex, jo. Má zaprý dílko. Já jsem jela moc rychle asi, co? Lem je. Jak se dívám na hodinky, tak za 5 minut už budu mít po životě. Taky si to myslím, no. A přijde mi, že se tady jako zametá. Jo, jo, zametá, no, koukám. Dal bych si nějakou metaxu. Ale to ne, vole, já jsem se dneska dal bagetu a bolí mi svoje břicho. Uvědomej si, že ti instruktoři nebo komisaři, tak oni jezdí náhodně jako trasy. A mají pár dedikovaných tras. A zrovna, když řídí blondýna, tak má tu nejdelší trasu, která může být. Já mám nejdelší. Jo. Na, mám chci konec. Proč nejdeš? Úplně to nejdelší, no. Ty křižovatce, proč jsi tak daleko, vole, kurva, nemáš nákladák? Jo. Myslela, že... No, teďkom... To, že jo, komisař říkává, jak chvíli stojí, že si dáváš pozor. Neď? Prej na tu červenou, my budeme tady stát na tu červenou znova. Hergot. Tak jo. Musíš vždycky vychytat ten čas, kdy komisař se otočí a nekouká, že je tam červená, víš? Bože, to je debil. Pusti na něj. Stůj. Kurva, stůj! Pardon. Kurva, jsi debil! Tak, vystup ven. Tak to vůbec. Vystup. Ježíš, nebudeme se rozprávat, dobré? Nebudeme se... Vystup. Čurák jeden tupej, hloupej. Ještě raz mi do toho kopni, no tak ti vystupím. Kurva, třikrát ti do toho kopnu, vole, ty retardé, skurvená. Kolo Mlýnský, piču, ani zatoč neumí, čurák. Vystup ti říkám, vole, zmrde. Vystup. Píčo, vole. Zkus tam sednout první, abychom nemuseli sedět na klině jak čuráci. Jo, tak nic. Nyní jsem váš instruktor. Brva! Hej, podle mě to tady nemá ty zadní dveře, oni nejdu ani otevřít, vole. Jsou nějak zakytovaný, vole. Ale jsou asi zakytovaný, nejdu otevřít skurvený dveře, ve mě na záda do prdele. Casey! Jo, vole. Nebo já tě vezmu, ať vidím. Ne. Kurva! Tak jdem. Tak, lež a buď dobrý. Píčo, hovno. Jo, tak na to já nevidím, protože mi strčil hlavu mezi sračky, debil. Ej, já jsem toho vymyslel vlastní dabovanou navigaci. Jeďte kurva a zatočte už doleva! Neposlouchá navigaci. Jo, to je výborný pole, no. Doleva. Jak dlouho to bude ještě Prostě jeď na tu červenou, proboha živýho. Na nic, musíme si pořídit bouchačku, Casey, to nejde s těma lidma tady ve městě. Ne, to ne, ty vole, střílel bych to na potkání tady, ty vole. Chápeš. Chápu. Hele, Niky se to učí, je to bouračka zatím, ale naučíme jí to, proto jsme na non-velku, okej? Okay? A zatím jako nezatrešovala nic před hráčem, který před náma. Tady obejdeme půlku města. Kdybych kurva kokoda aspoň něco viděl do píči, jdu si hrát nějakou hru na telefonu a to píči. App Store. To možná nedělej, ty vole. Proč? Jedu.
Bolí mě to v očích. Jak tě to bolí v očích? To hodně. Jo, tak to mě ale vůbec nesere třeba. Přesáň, já tě vysadím. Kurvaj, ty sejš, vole, jak ženská jebnutá, vole, furt máš s něčím problém, ty retarde. Jo, jak víš, že mám péro? Ty jsi to viděl? Teda, že nemám péro, ta je jedno, ser na to. Ne, nevyjadřuj se, držbu, ticho. Ticho, nekomentovat. Jako nejsem si jistý, a to bylo přijetí plné čáry. Omylem. Yeah. Ještě, že to nevidím. Hej, komisář to nevidí, pojď, ten má hlavu pod sedačkou. Když nebo Niky z jídanou jde co? A on je to zalagovaný jako... Na koho troubíš? Jen tak. Čekám na zelenou, tak se nudím. Já bych netroubil úplně. Tak ne. Ten pohled laguje čat. Mám sledovat kole, tak jo. Ona se nenaučí to nejčistý. Cože? Ona to ne... Ona se nenaučí to nejčistý věci. Jo. No jedem. Už tam doječ, prosím. Piče, svoboda. Udělala jsi to nebo ne? Ne! To ten komisář. Neříkej mi, že jsi to posrala do píči! Dobrej. Posrala, no. Jak ty se máme... koko, tak znova, vole. Ty pičo. A já za to nemůžu. Já ti dám další 3 litry. Jo. Je, pardon. Jau, kurva, každý mě dneska bije! Já nechtěl, omyl. Jde to dělat tu školu? No teorie už máme, už jenom prakticky, ale blondý na volenou mi řídit, to je bůračka kokot. A ještě dostane tu nejdelší trasu, vole, o to... Klasika ženský, co jí... To nazdar, prostě no, kde, vole? Vem je. Počkej, já si zkusím sednout dozadu. Tak to mě zajímá. To jsem zkoušel. Vy běžte. Padejte. Je, pardon, to jsem nechtěl. Omlouvám se. Hej, ty kurva! Prdele! Banda retardů do píči. Tak jdeme.